Milí příteli, drahí, je mi opravdu velikou ctí vás potkat v Liberci. Já jsem v Liberci žila. Již je to velmi dávno. Manžel tu chytal takový ty pašeráky, co běhají po horách a on kolikrát ten ještě musel měřit a neměl to zde jednoduché. Ale jsem ráda, že časy se mění, že Liberec je krásné město a že tady žijí takový obyvatelé, ke kterým se ráda vrací. Tak ať se vám zde líbí, drahý příteli. Bože na něco. A vy máte manžela? Mám manžela. Jak ty požíráváte? Ano, Josefa Němce, již dlouho. No, už je mu také mnoho let. Tak, abyste věděl. Jo. Je to financ, obchodní financ. A je to prodává oboje? To ne. On běhá tady po kopcích a honí pašeráky. Ale to jsme v roce 1855, milí příteli. Víte? Jo. Tento svět mi ještě není tak dobře znám. Je to nová doba, ale já jsem si přála narodit se za 100 až 200 let znovu, abych ten život poznala. A já jsem tady, abych ho poznala. Podařilo se. Tak Tak já myslím, že to stačí.